počnu. Hej, hej, sousede, jde tak vidím. Co se ti stalo? Jo, jdem. Na tvůj počest, že jsi nezemřel. Jak ne, tak jdem. Váží 10 kilo. No není, ale jako když ho nosíš pořád. Tak ale kam půjdem, já jsem viděl takový jeden, Tak jo, ale já půjdu pomalu, protože víš, mě bolou záda. Pane, tady máte bulku, jsem vzal. Počkej, já zapnu turbo. Fuj, ty vole, se to stáhne. On vedle neútočí. Chudáček, to je chudáček. Ty si vrát. Tě ubiju mojí hulkou. Pojď, jdeme už na ten výlet, nebo já padnu. Ty jsi dobrý. Už holku nepotřebuju, že mi hej. Kde je přístav? No nevadí, hodně jednu lodičku. Hodně loďku. Mě uplula.
že já přežiju. Aha. Tak ne, no. No, tak já tam Ne. super. Já se budu výšet. Fuj, to smrdí. Fuj. Můžete? A ty vole, je krása, krása. Hodně hlavně ty prášky a ty moje věci. A nezapomeň na tu moji zbíječku a na backpack. To je moje lednice. Jaká věč? Hodně jdu. Nedej mi úkol. Ach jo. Hej. Sousede. Kde jsi, můj sousede? Sousede. Můžu pozbít těmu baráku. Strom střevo. A... Ty boží. Já musím jít domů. Já to bez... What is it? What is it? Hej, sousede! Co to tady děláš, sousede? Tady máš tu věc. Tady máš zakrášky. Tady máš Já jsem snad duch? moje listí. Moje kost. Tady banka. Já jsem duch? Ach, hej, co je? Ty mě nevidíš? Kde jsem já? Hej,